Je to název skládanek z papíru. Jo, to je to. Jak se tomu říká? Stupido. Stupido. Stěhování. Takže nesmím hodit slova, tak to nesmíš. Zelenina a dělá se z ní třeba pomazánka. Salát, kecám. Tak já si to rozmyslím. Je to zelená rostlina, kterou nejraději požívají pandy. Mám říct jenom ten popis. Čert. Ďábel. Belzebub. Je to mezinárodní označení těch všech slov. To já nevím, dej to znova, já si myslím, že něco vymyslel. Ten výrůstek na obličeji, který se čoká. Ne, počkej. Materiál, kterým se dělají to ženské. Tak... Když přijde někdo nový na svět, tak se co? No, jak to popsat? Je to mladý člověk. Mám to jako popsat a vy to jako budete hádat, jo? Je to předmět ve škole, při kterém se děti pohybují. Třeba když to? Takový starý týpek s bílýma fousama a velkou žlutou věcí na hlavě. A hodně se o sobě myslí. A říká si my. Odhazuje se tím sníh a nerad bych u toho skončil. K čemu to je? Jedná se o éterickou bytost, která jejíž jméno je synonymem pro slunce a uctívali ho ve starém Egyptě. Já chci něco jiného. Vývojový článek člověka, který byl ještě před Kromagnoncem. Můžeš natáčet sebe. Je to závazek, který dávají kněží, že nebudou mít tělesný vztah se ženou ani s jinýma lidma. A já jsem řekla, takže mám říct tohle a řekla jsem to a to je celý. Dávají se do toho věci a nosíme to na ramenu. A nebo si to může nosit i jenom tak v ruce, nebo dá se to třeba nákup, začíná to na to, je to fakt těžký. On mi to říkal, já jsem musím rozmyslet. Je to definice nejmenší částice hmoty. Takže dám. Je to kapela z Kostelce na Černými lesy. Nadaříš. Čím jinak, ne? No. Nebo zavařenina třeba. Kdyby jsi natočila mě a k mému obrazu by si dala hlas někomu, jako někoho cizího, tak by to bylo? Ještě ne. Takový malinký zvířátko, který je jako ještěrka a nezavírá oči, volizuje si jazykem a má tak velký prstičky, že může líst po skle. A jak? Co musím rozmyslet? To je jako taková droga, asi. Látka, nevím. Ještě víc, než si dokážeme představit. A to slovo začíná. Má skla, dřevo, panty, kličku, dá se otevřít A rozbít. a rozbít. Je to zvíře a vlastně je to opice, ale je to druh opice. Já vůbec nevím, jak to bude pokračovat. Je to taková nemoc, kterou trpí jenom ženy a vyznačuje se to tím, že ty ženy si vůbec nic nevyčítají, že mají velkou chuť na soulož a nejsou tam naprosto vůbec žádné výčitky, ale také se neumí zamilovat a neumí procítit lásku. A když si to teda myslí, když si myslí, že jsou zamilované, tak je to jenom pouhá iluze. Je takový druh sýra, který je jakoby, myslím, italský a je dost podobný takému českému sýru, který je lehce dožlutý a má hodně děr. Popsat slovo na No, tak je to taková vlastnost.
kdy člověk vůbec nic nedopřává ostatním a je zaměřený sám na sebe. Mně napadají samý sprosťárny. Že je to region v jižním Španělsku. To je etnická skupina, která se nazývá Inuita. A teďka já vám říct to slovo. Takové zvíře, které má dlouhý ocas a kapsu. Nenatáčím. Je to skupina lidí, kteří mluví stejným jazykem a bydlí na jednom území. Je to ze dřeva, je to úplně všude v domech a většinou to je hnědý, někdy taky bílý. Je to různě nabarvený občas. Je to skvělá věc, protože lidi vás pak nevidí při věcech, při kterých nechcete, aby vás lidi viděli. Tak je to chlpaté ovoci, které mi moc nechutí a je malé. Právě na tom pracuji, to za chvíli dojde, ne? To je jediná věc, která jako jezdí vlastně jenom v Brně, že jo? Tady nejezdí. S tím nesouhlasím. Takže je to zadek latinsky. No, asi tak. Takže. Takovým krásným slovem nala jsme vlastně my všichni. Že to bude nějaká jako abeceda, jo? Je to zvíře proužkovaný a je to samec. Já chci něco inteligentní. Je to slavný malíř a má v sobě oříšek a je posypaný kokosem. A to je asi všechno. Je to pálka, která se používá při sportu, třeba tenisu. Redukované damské. A může to být takový sousloví třeba? Může být počítačová hra. Může jí hrát několik lidí najednou na počítačích a můžou se přitom bavit, anebo to může být třeba hra, která není na počítači, třeba stolní hra. A je spoustu jiných her. Třeba životní. To je typ přehnaný hudby. Tohle je její symbol. Protože když se to převrátí, tak dostaneš M, ono to tak nevypadá z téhletý strany, když možná vlastně z téhle to vypadá víc než takhle. A to je celý? Africké zvíře na 3. Takový tolik možností takových písmen. Holčička, 4letá, strašně ukecaná, manipulativní, ale krásně se směje, umí říkat básničky, písničky. Můžeš. Třeba. Tak je to jeden z nejlepších nápojů na světě, je hnědej, vyrábí se z zalitím vody a namletých opražených kávových zrn. Je to literární útvar s nečekaným koncem, který by měl být aspoň trochu vtipnej. Ne, nepočít, to nejde. Věc na stříhání. Já to chápu, to byla zkouška. Činnost, kterou dělají lidi, když mluví o něčem, co nedává žádný smysl, nebo to taky můžou dělat lidi na venkově s hnojem. Vidlema se pročechrává určitá hmota, třeba hnůj. Tak jo, tak jiný. Osoba nebo osoby, co nevěří v existenci Boha, víceméně v žádný náboženství. A je to taková věc, teda, k jídlu. To je důležitý, bych řekl. Je to k jídlu a je to takový, no, bílý a zelený. A jako kečup, ale není to kečup. Víceméně jsem říkal, že to je ze 2 slov. Tak to je ještě horší. Taková věc, v který lidi sedí a občas jako jedou s ní na vodě. Jakoby. Jo? To je všechno, nech to už.